Já vás moc zdravím u dnešního živého vysílání, které je na téma, jak se zbavit pocitu hanby, jak se zbavit pocitu provinění, anebo zkrátka viny. Já počkám, až se připojíte, až mi dáte zpětnou vazbu, že mě dobře slyšíte, že mě vidíte. A vrhneme se na toto téma, poněvadž spousta vašich mailů začíná touto otázkou. Zkrátka, jak se zbavit pocitu viny. Možná to všichni znáte. Jo? To znamená, že neseme si v sobě nějaký tento neprospěšný pocit. To znamená, máme pocit, že jsme třeba v minulosti udělali něco, co jsme udělat neměli, že jsme někomu řekli, co jsme mu říct neměli, že jsme mu ublížili, že někdo zranil nás, nebo si v sobě neseme pocit hanby, třeba za naše sexuální představy, nebo za to, že si představujeme, jaký by to bylo žít sám o samotě, když jsme ve vztahu, nebo jaký by to bylo, kdybychom se nemuseli tolik starat třeba o nemohoucí rodiče a tak dále. Napadají nás různé myšlenky, které se vážou k těmto pocitům a my pak v sobě neseme extrémní pocity hanby, že nás to vůbec napadá a tak dále a tak dále. Nebo klasický pocit viny, kdy máme pocit, že jsme třeba zapříčinili rozchod, že jsme někomu velmi ublížili a kvůli tomu se jeho život dál potom odvíjí nějakým způsobem neprospěšně. Těch pocitů, které se vážou k vině jako takové, k hanbě, k provinění, je velké množství. A víte, lidé velmi často píší, jak s tím naložit a jak se těchto pocitů zbavit. Jak to udělat, abychom prostě ty pocity viny, provinění, ty ostudy a hanby v sobě zkrátka nenesli dál. A ono je to veskrze velmi, velmi jednoduché, i když se to tak nemusí zpočátku zdát. Napadlo vás vůbec někdy, proč my si neustále děláme starosti o to, co si o nás myslí druzí, protože s tím to má velmi, velmi úzkou souvislost, protože veskrze my jsme jinak to ani neřešili, kdybychom neměli pocit, že ten jiný člověk, kterému jsme to teda podle nás udělali, nebo vyčetli, nebo jsme ho ponížili, nebo jsme ho urazili, kdyby to jakoby v sobě neřešil. A ta odpověď na tu otázku, proč se to děje, je opravdu poměrně snadná. Víte, my řešíme slova, jo? Řešíme situace, řešíme činy, řešíme vnější podmínky, to znamená atributy, na které vidíme. To znamená, pokud máme pocit, že jsme někomu ublížili a on nám to neustále vyčítá, tak na to zaměřujeme naší pozornost. Pokud máme pocit, že jsme třeba sami před sebou zahanbeni nějakou naší představou, tak nám to taky čas od času přijde na naši mysl a opět tento pocit prohlubujeme. A tím, jak se soustředíme na ty myšlenky, na ta slova, na té situace, na to, co se stalo v té minulosti a neustále si to přehráváme, tak se děje jedna velmi zásadní věc, že nejsme v rovnováze. A ve chvíli, kdy my nejsme v energetické a ve vibrační rovnováze, tak se děje to, že na to reaguje ten vnější svět. To znamená, my nevědomně tím, že neustále saháme do té minulosti a vytahujeme v naší mysli ty situace, tak je neustále vytváříme. A vytváříme je pořád dokola. To znamená, jsme v takovém tom ruském kole a takhle jezdíme pořád dokola a nedokážeme se z toho jakoby vymanit, nedokážeme z toho kola sestoupit, protože nás to trápí, protože máme pocit, že my si zasloužíme se tím trápit. Protože máme pocit, že my jsme tady zřejmě o to, abychom se tím už trápili celý život, protože jsme to přece extrémně pokazili nebo podělali, chcete-li lidově. Ale takhle to nefunguje. Pokud my budeme neustále sahat do té minulosti, pokud my budeme neustále z té minulosti vytahovat ty jednotlivé skutečnosti, tak se stanou tou vaší aktuální přítomností. To znamená, pokud se divíte, že vlastně i ta myšlenka vás neustále obtěžuje, že vám podobné situace chodí do života, že ten daný člověk to neustále řeší, tak je možná dobrý si položit otázku, proč
to děláme. Jaký to má význam neustále sahat po něčem do minulosti, kterou nezměníte, která je daná a která je opravdu minulostí. A vytahovat ty jednotlivé situace, hádky, konflikty, ublížení, ponížení, sem do této přítomnosti. A k čemu to je, že začínáte znova vibračně tvořit? Možná nevědomně, ale tvoříte to. Tvoříte to znova. A ono vás to potom neopustí a naopak vám další a další důkazy budou proudit do té vaší reality, které vás přesvědčí o tom, že teda zřejmě to tak má být. To znamená, že se máte neustále trápit. A víte, takhle se s tou minulostí nedá pracovat. Spousta lidí říká, že nějakým způsobem je třeba tu minulost zahlušit nebo umlčet, nebo uvolnit, to je taky dobré slovo, nějakým způsobem s ní pracovat. Ale co se na to podívat trochu jinak? Co si přiznat, že minulost je zkrátka minulostí a nemá cenu jí vůbec uvolňovat, nemá cenu jí věnovat tu naší pozornost, ale má cenu věnovat koncentraci a pozornost myšlenkám a pocitům, které tvoří to, co chcete. Kdybyste 5, 6, 7 dní dokázali při každé myšlence, která k vám přichází nepozvána z vaší minulostí, kdybyste jí dokázali říct stop a okamžitě jste se přeladili na to, co ve svém životě chcete, to znamená například rovnováhu, harmonii, štěstí, zdraví, plnohodnotný partnerský vztah, to je jedno, tak takto velmi, velmi pečlivým a vědomým způsobem budete kultivovat v sobě dobré pocity a skrze ně vytvoříte novou realitu. Tu, kterou opravdu chcete. Ale pokud nevědomně vítáte každou myšlenku a ještě se s ní bičujete, sebemrskačsky se s ní ovíváte a pořád vlastně ji rozpatláváte kolem sebe, protože kdybych to před 5 lety udělal jinak, kdybych jí to řekla jinak, kdybych mu to řekl jinak a tak dále, tak by se stalo to a to a to a vytváříte si kupu domněnek, které vůbec nevíte, jak kdy byly a jak se staly, nebo jak by se staly, tak jediné, co uděláte, je, že minulost neustále oživujete, zaciklíte ji tady v přítomnosti a bude se vám to dít pořád dokola. Víte, lidi mají takovou úžasnou schopnost, že nám většinou dokážou to nepříjemné, to, co nás bolí, to, co nás pálí, to, co nás tíží, tak oni nám to velmi rádi připomínají. Možná to znáte taky, že jakoby se snažíte na to nemyslet a pak přijdete na návštěvu k prarodičům nebo k rodičům nebo k té kamarádce a ona řekne, no ale tehdy, jak jsi tohle udělala před 4 lety, to bylo hrozný, jo. A vy už z toho zase máte hlavu a zase o tom přemýšlíte. Otázkou je, proč tomu vlastně dáváte pozornost, proč máte potřebu přijímat neustále další a další kbelíky plný splašků, který na vás hází člověk, který jedná ze svého energetického pole, ze svého vibračního nastavení, které může být plné vlastního selhání, jo? Plné vlastních pochybností, nejistot a všech možných dalších pocitů, které on nemá zpracované. A ještě je na tom absurdní to, že ten člověk to nemusí dělat ani vědomně. Jsou lidé, kteří prostě jen tak žvatlají o čemkoliv, kteří, aby řeč nestála, tak vytáhnou nějakou vzpomínku, hodějí do pléna, za chvíli mluví o něčem jiném a vůbec jim nedochází, že vám ta vzpomínka na to, co se vám ve vašich očích jakoby nepovedlo, utkví v té paměti a znova o ní přemýšlíte. Znova na to naskočíte, na tu vlnu a znova to vytváříte. Víte, každý z vás, tak jak teď stojíte, nebo sedíte, nebo jdete, nebo jedete, to je jedno, jste unikátní bytost. A bytosti, to je vědomí, pokud ho máte otevřené, pokud jste napojený na vlastní bytost, tak je to neskutečně silná zdrojová záležitost. Pokud toto pochopíte, tak stejně tak dokážete přijmout vlastní chyby, protože z vašich chyb pramení zkušenosti. Kdybyste nedělali chyby, kdybyste na té vaší cestě nezakopli, kdybyste něco
rádoby nebo neradi, jakoby špatně neřekli, tak byste neměli tu zkušenost a nemohli byste se vyvinout zase o kus dál. Víte, lidi si velmi často pletou chyby a opakované chyby. Protože chyba, kterou uděláte nevědomně a z které vy se můžete potom bičovat do nekonečna, je prostě od toho, abyste z ní pouze přijali tu zkušenost, nechali ji v minulosti být a šli dál. Opakovaná chyba už je o něčem jiném, protože pokud děláte jednu a tu též chybu pořád dokola, tak už to není chyba. Je to volba. A ve chvíli, že vy si zvolíte, že vědomně budete nějaký proces, který se neosvědčil, který někomu ublížil, který někoho zranil, dělat pořád dokola, tak je třeba, abyste potom teda přijali i možné následky. To znamená, že budete žít neprospěšný život. Pokud se vám ale stane to, že uděláte nějakou chybu, já bych toto slovo vůbec ze slovníku nejraději vyškrtla, ale pokud se vám to stalo, pokud máte pocit, že to prostě byl přešlap, že to je něco, co byste dneska neudělali, neřekli, že byste zkrátka vážili víc slova, že byste tu situaci vyřešili jinak a stalo se vám to jednou a vy víte, že jste se z toho nějakým způsobem poučili a posunuli dál, tak to prosím vás pusťte. Přestaňte se neustále bičovat za to, co už se jednou odehrálo. Nechte to v té minulosti, kam to patří. A díky té minulosti jste zase tady v té přítomnosti, která už za minutu bude zase jenom minulostí. A tvořte z toho bodu, který je právě teď, tady a teď, vaší lepší budoucnost. Tvořte to, co chcete žít. Vykašlete se, prosím vás, na to, abyste neustále mysleli a prociťovali věci, které žít nechcete. Je to masochistický a pokud to děláte vědomně, tak opravdu masochisticky konáte. To znamená, vědomně tvoříte to, co vás trápí a bude to tak pořád dokola a můžete pak v té roli oběti s klidem z této materie třeba odejít. Pokud to ale děláte nevědomně, pokud jste se doteď opravdu trápili tím, že jste něco prostě pokazili z vašeho úhlu pohledu, tak se tím přestaňte zabývat a pochopte, že ve chvíli, kdy to necháte spát a nebudete tomu dávat tu důležitost, tu energetickou důležitost, tak z této pozice, z tohoto bodu, který je právě teď, můžete vytvořit všechno, co chcete. Takže napište mi do komentářů, jestli máte ve vaší minulosti nějakou věc, která vás neustále trápí, která se vám vynořuje, když to nejmín čekáte, kterou vám předhazuje vaše rodina, váš partner, vaše děti, vaši přátelé. A pokud se to děje, zamyslete se nad tím, proč to dělají. Proč to dělají? Myslíte si, že spokojený člověk má opravdu chuť někomu takto vědomě škodit? Já myslím, že ne. A pokud přijmete, že každý z těch lidí je na nějaké cestě a pokud se rozhodnete, že zkrátka tyto nevyžádané dárky ve formě neustálého oživování vašeho starého přešlapu nebudete přijímat, tak máte vyhráno a můžete právě dneska začít vytvářet to, co chcete žít. A pro mě je to hodně důležité téma, protože znám lidi, kteří se zaciklí v tomto kolotoči klidně na 10, 20, 30 let. A ve chvíli, kdy to pochopí, kdy už to trápení nemůžou unést, kdy už mají tolik naloženo, že se zkrátka sesypou, ať už tělesně nebo mentálně, a ocitnou se někde, kde to je pro ně de facto nekomfortní, tak najednou zjišťují, že si ty roky, kdy si kladli tu vinu, ubližovali vlastně sami, ale ne tím, že někdy před lety udělali ten přešlap. To se stane každému. Ale tím, že ho neustále živili svojí energií, že nedokázali vědomě se rozhodnout žít jinak, žít prospěšně, žít plnohodnotně a že naopak obětovali valnou část tohoto života v této pozemské sféře tomu, co dávno mělo spát. Pokud pochopíte tento princip, pokud odmítnete se zaobírat tím, co vám lidi se snaží třeba předhodit, anebo si to dokážete i předhazovat
sami. A pokud tomu poděkujete a půjdete dál s tím, že každá vaše myšlenka, ta je neuhlídatelná, bude ale navázaná na nějaký pocit, který už uhlídatelný je, to znamená, vy moc dobře víte, jestli myslíte na něco, z čeho máte dobrý pocit, anebo jestli myslíte na něco, z čeho se cítíte fakt bídně. A pokud dokážete pár dní se na to koncentrovat a dáte tomu pozornost, protože pokud vás doteď trápí nějaký starý věci, tak zřejmě ten váš systém nefunguje, tak dejte šanci něčemu novému a dejte pozornost vždy tomu, co chcete žít. Představujte si, co chcete, jaké pocity chcete prožívat, co chcete mít, jaké vztahy chcete mít ve vašem životě, jaké emoce chcete cítit, jaké pocity chcete cítit. A pokud pochopíte, že když dokážete na toto obracet vaši pozornost a necháte minulost bejt a nebudete se v tom bahně neustále brodit a nenecháte ostatní, aby po vás zřejmě to bahno házeli a vy jste ho ještě přijímali s otevřenou náručí s tím, že si to zasloužíte, tak máte obrovskou šanci změnit svůj svět. Změnit svoje vnímání a změnit to, co budete žít. Od toho je tady projekt Detoxikuj život a od toho jsem tady já. Ne od toho, abych nějakým způsobem ty masy lidí podpírala, ale od toho, abych držela to světlo a aby oni věděli, že to světlo v jejich životě vždycky je. Protože ať jste teď v jakýkoliv situaci, ať se vám stalo cokoliv, tak pocit viny, pocit vaší hanby vůbec nic neřeší. Kromě toho, že budete vytvářet sami v sobě i kolem vás další podobné věci. Takže pojďme to zkusit jinak. Dejte tomu pár dní a pojďme cílit naší pozornost na to, co bychom v našem životě chtěli vidět. A napište mi po týdnu, po dvou týdnech, co to s vaším životem začalo dělat a jak často jste se přistihli, že opravdu vaše myšlenky neustále sahají do té minulosti, aby vytáhly něco, za co vy můžete sebemrskačsky sami sobě ubližovat. Já vám budu na této cestě držet palce, budu tam s váma, protože mi na tom záleží a budu moc ráda, když mi napíšete, jak to máte. Mějte se zatím krásně, ještě se vám omlouvám za pozdní čas tohoto vysílání a pevně věřím, že ta vaše cesta, kterou třeba dneska začnete, bude mít obrovský význam. Tak jo, mějte se hezky a přeju vám krásný zbytek dne.